Já vás tu vítám. Takže já se jmenuji Tereska. Co bych řekla o sobě je, že pracuji jako baristka v kavárně, tady v Karlíně Mušale kávy. Možná mě o tom to někdo znáte. A i ta práce dost určuje tempo mýho života a to, jak jsem se vůbec k kalou dostala. Já jsem před rokem a půl nebyla nějak jako nespokojená s tím, jak bych vypadala, ale tak jako měla jsem takový drobný jako nejistot, třeba takový tlustý ruce a tlustý stehna, ale jako nic jsem s tím nedělala. Já jsem nikdy moc nebyla jako sportovní typ, nebaví mě kolektivní sporty, běhání mě nebaví, plavání ne, bojím se vody, bojím se vejšek, bojím se psů. A tak jsem jako nikdy k ničemu jako netíhla. A pak jednou za mnou přišla do kavárny moje známá, který je 40, má dvě děti a vypadá skvěle. A řekla mi jako, já jsem nikam přestala jíst tu mouku a hrozně jsem zhubla a vůbec nemám žádný jako prostě ty ruce, jak jsem měla. Říkám, mám docela ty tlustý ruce a říká, no to docela máš, no. A já jsem dojedla prostě bomboniéru s čokoládou, kterou jsem dostala. A řekla jsem si od zítřka už jako ne. A rovnýma nohama jsem do toho skočila. Měla jsem kolem sebe takhle těch pár pozitivních příkladů. A měla jsem strašně štěstí, že můj tehdejší partner do toho šel se mnou, což si myslím, to, o čem tady mluvila Lucie, je hrozně důležitý, když vás to někdo podporuje a nerozptiluje vás. Bylo sice jako těžký pracovat v té kavárně, koukat na ty dorty a na všechny ty, a ty sandviče a ten smažený sýr a takové ty věci, co jsem jako měla ráda, ale když do toho jde někdo s váma, tak je to jako o 50% jednodušší. Vyházeli jsme prostě z ledničky všechno, co tam být nemělo. A začali jsme jíst relativně pořádně. A to jako, my jsme nikdy neměli nějaký fast foodový typ, ale dejme tomu, že jako knedlíky, chleba jsem pekla každý týden, hrozně jsem se jako na pečení jako ujížděla, sladký miluju. A tohohle všeho jsem se jako zbavila s těžkým srdcem, nebylo to jednoduchý, nebyl to jako pohádka, ale strašně rychle jsem viděla jako výsledky nějaký. Krom toho, že jsem jako zhubla, zároveň s tím jsem začala cvičit, začala jsem dělat silový trénink, no, funkční trénink, tady u Justýny Mackový, tak už možná pár z nás zvá, pár z vás zvá. A začala jsem s tím cvičit, začala jsem teda jíst jinak a bylo to dost rychle vidět. Jak říkám, jako nebyla jsem nikdy nějak jako obézní typ, ale i tak jako ta proměna tam jako byla. A žila jsem jako dobře, bylo jako všechno fajn. Tak nějak 3/4 roku jsem takhle jako proplouvala na takovým jako jemným primalu, jedla jsem mléční výrobky a sem tam jsem si jako zahřešila a sem tam jsem si dala pivo a sem tam jsem si dala nějaký jako drink a šlo to. To, co jsem původně od toho chtěla toho palát, tak jako to vycházelo, zhubla jsem, cítila jsem se dobře a pak v loňském červenci roku 2014 mě potkala druhá ataka roztroušené sklerózy. Mám roztroušenou sklerózu diagnostikovanou od svých 18. Měla jsem jednu ataku a pak mi to dalo skoro 10 let jako pokoj. A bylo to takový jako těžký období, kdy jsem toho měla hodně v práci, velký stres, dostala jsem zánět šlach do ruky. Nemohla jsem hýbat prostě pravou rukou, což je v kavárně trošku nevýhoda. Chodila jsem se zatejpovaná, snažila jsem se to jako rehabilitovat, ale nikam to nevedlo. A takovým jakoby celkovým vyčerpáním organismu jsem se prostě jednoho dne vzbudila ve 4 hodiny ráno a nemohla jsem prostě vstát, nemohla jsem chodit. Všechno mě hrozně bolelo a prostě musela jsem se jako dokřičet o pomoc. Bylo to příšerný. Jela jsem prostě na neurologii, tam jsem dostala prostě nějaký kortikoidy, nějaký ten běžný jako postup. A z té akutní fáze mě jako dostali a teď se čekalo teda, co bude se mnou. Udělali mi nějaký testy, udělali mi magnetickou rezonanci, porovnali to s nějakýma výsledkama, který mám jako každý rok. A podle těch výsledků se ukázalo, že mám spoustu nových, nevím, jestli všichni jste seznámili s tím, co je roztroušená skleróza, v podstatě je to autoimunitní onemocnění, který se projeví tím, že máte záněty různě na mozku a na míše a způsobuje to různý problémy různým lidem. V podstatě někdo má problémy se zrakem, někdo s čitím. U mě to prostě bylo většinou to, že jsme brněly nohy a teďka v tom konkrétním případě jsem měla ty obrovské bolesti. A ukázalo se, že po té druhé atace v tom červenci jsem se počet těch ložisek, který mám, zvětšil a ty ložiska samotné, které měly třeba pár milimetrů, tak jsou třeba centimetrový, což je jakoby velký nárůst. A já jsem jako nevěděla moc, co s tím, jak se s tím teda mám popasovat. V červenci se stala ataka, v září mi udělali rezonanci a řekli mi, že ten progres té nemoci je velký a že bude potřeba nějakým způsobem to řešit jako medikamentama. A to, co je v současné době jako na trhu k dispozici, je přinejmenším kontroverzní. Máte prostě třeba 40%
naděje na úspěch, že to pomůže. Je to velký zásah do toho organismu a má to spoustu nežádoucích účinků. A to jsem prostě nechtěla. A ta doktorka mi řekla, že to bylo v září, že tomu necháme 3 měsíce čas. Ty 3 měsíce, ať se prostě srovnám. Za 3 měsíce uděláme znova tu rezonanci a podle toho se rozhodneme, co bude jako dál. Ještě do toho vstupovaly takové věci, jako že podle českého zdravotnictví nejsem dostatečně nemocná na to, abych tu léčbu dostala, takže bychom museli sfalšovat nějaké jako údaje a musela bych na tom být jako papírově hůř, než jsem. A já jsem se jako zakousla a řekla jsem, že tohle nechci. A v podstatě odbourala jsem všechno, co bylo jako navíc, takže mléční výrobky, opravdu jako poctivě nepít vůbec žádný alkohol, nehřešit na nějaké takové ty sladkosti. A co je pro mě strašně důležitý a proto, když Michal se ptal, kolik si myslím, že je sport jako na hubnutí, a já jsem to brala tak obecně do života, pro mě je sport 30%, jídlo 30% a psychika. Strašně mi pomohlo se jako srovnat, říct si, že moje práce jako je to, co mě živí a to, co mě strašně baví, ale nejsem jako nepostradatelná, že se spoustu věcí obejde beze mě a bez toho bych se jako vztekala a abych se jako rozčilovala a abych řešila problémy za ostatní. Tak nějak jsem se dala jako psychicky dohromady. Hodně jsem pořešila to jídlo a dál jsem jako pravidelně cvičila. Ty 3 měsíce prostě nějak uběhly, já jsem se nezhoršovala, ale tohle jako by nikdy nevíte, ty pochody, co jsou uvnitř toho těla, co se týká té neurosoustavy, tak nemají tak rychlej odraz na tom tělesným. A takže jsem po 3 měsících šla na tu rezonanci a šla jsem si pro ty výsledky s tím, že jako teď se rozhodne, jestli si budu píchat injekci jednou denně nebo jednou týdně. A jestli potom, co si píchnu jednou týdně injekci, budu mít 8 hodin chřipkový syndrom, kdy prostě zvracíte, máte migrénu a nemůžete se hnout. A doktorka mi to řekla, tak prostě jeden den stejnu vyloučíte. A jako by žijte si s tím, že prostě váš týden má jenom 6 dnů. A šla jsem tam s tím a byla jsem připravená jako nejhorší. Ona se otevřela ty snímky a řekla mi, že většina těch ložisek se zmenšila a některý úplně zmizely a že jsem na tom nejlíp za posledních 8 let. A že neví, čím to je, ale ať to dělám dál. A tak já jsem tak jako si oddechla a když jsem to tak rozdechala, že teda, co teda se mnou bude a co budu muset teda brát za ty léky. A ona řekla, tak jako jestli na tom budete takhle, tak nemusíte brát žádný léky, jako, nebo chcete nějaký, jako nutně. A já jsem si řekla, že to je jako super a ptala jsem, tak jsem jako začala opatrně, že teda jako jsem přestala jíst tu mouku a ten cukr a to mlíko, jestli to nevadí. A ona říká, můžete otevřít dveře a jít to říct těm lidem do čekárny. Takže to je v podstatě ve zkratce můj příběh, proč pro mě, jako to bylo pro mě jako velký impuls, proč se do toho opravdu zakousnout a jít si zatím. Je to pro mě i důvod v tom pokračovat, i když musím říct, že jsem jako trošku jíka polevila. Zase to, co mluvila Lucie, já jsem, jak jsem říkala, začínala jsem s tím palem, s partnerem, který do toho šel se mnou, protože prostě měl taky náladu na změnu a i jemu to jako velice pomohlo. A předtím jsme se rozešli, já jsem se našla jako novýho partnera a ten jako je těstovinový. A samozřejmě řekl, že jako bude následovat tu moji cestu a si to jako cením a nenutí mě jíst nic, co bych nechtěla, ale jako když vedle vás stejně někdo si jako může dát ten dort, tak vy si jako taky říkáte, že jste si mohli jako kousek loupnout a teďka tu čokoládičku tady a tohle. Takže jako je to těžší to se sám sebe uhlídat a vím, že jako na mě platí až ten bič toho, že jako že když je vám nejhůř, tak vás to jako donutí. Ale musím říct, že tím, že se držím jako v těch ostatních věcech, jako že jsem psychicky vyrovnaná a pořád cvičím, tak si myslím, že v tom jídle jako by znám tu míru, kam můžu polevit a kam jako ne. Ale rozhodně to chci do budoucna udržet, takže prostě budu jíst jako pořádně, jako člověk. Tak to říkám, jíst jako člověk. Se mi líbí tohle heslo. No a co mi to dalo, krom těch zdravotních benefitů, bych ještě řekla, že jako ta moje práce je dost hektická. Já mám dny, kdy prostě ráno v 8 otevřu kavárnu a večer v 10 zavřu a mezi tím jako je totální chaos. A dřív já jsem strašně trpěla na to, že jsem se ráno nasnídala doma, snídala jsem prostě nějaký mysli a pak jsem přišla do práce a za hodinu už jsem měla hlad, tak jsem si prostě dala jako nějaký koláč a pak jsem za 2 hodiny měla polívku a za 3 hodiny jsem měla prostě nějaký jídlo a večer jsem přišla domů a ještě jsem měla hlad a pořád jsem potřebovala jíst a pořád jako mi strašně kolísala ta energie. Teďka já vím, že prostě ráno vstanu, dám si ty vajíčka se zeleninou a pak jim třeba až 7 večer. A vím, že mě to nerozhází. A vím, že prostě není to, nemám hlad, nejsem jako unavená a že to jako ustojím. Vidím prostě lidi okolo mě, kteří chodí a v těch 11 minut už mám strašný hlad, už jsem se najíst, ale jsou tady prostě plná kavárna lidí a jako nemůžu se zastavit.
fakt nevím, jako kdo z vás kdy jako dělal v takovém provozu, ale někdy to prostě fakt nejde, někdy si opravdu nezastavíte a jste rádi, když se napijete nebo si dojdete na záchod. Cože? Ano, chtějí se ulejit. To by bylo někdy strašně super, ale vlastně nejde to. Takže mě to hrozně pomohlo v tom, že najednou jako i moje práce je jednodušší, že prostě jako jíst nepotřebuju a vím, že to prostě vydržím, že když je jako nejhůř, tak prostě těch 12 hodin bez toho jídla, jako, že se člověk jako nezhroutí. Strašně jsem upravila jako spánkový režim, já jsem dřív fungovala tak, že jsem, když jsem pracovala, jsem vstávala jako hodně brzo. Aby jsem měla volno, tak jsem třeba spala 14, 15, 16 hodin. Pro mě není problém jako jít spát o půlnoci a zbudit se druhý den ve 4 odpoledne. A to jenom proto, že se mi chce hrozně čůrat, jako. Nebo mám hrozný hlad. To bylo dřív. A teďka já vstávám každý den v 17:30. A když mi říkám každý den, tak jako od pondělí do neděle. A chodím spát o půlnoci. Není to zase úplně ideální, asi bych potřebovala třeba o hodinku víc, ale nějak tak jsem jako nastavila ten režim. A zase jako vidím, že se z toho nehroutím a že to jako jde. A budím se sama v těch 17:30. A ten den je najednou hrozně dlouhý, hrozně produktivní, spoustu toho stihnu. A dost mě to baví, no, takže vidím, jak dlouho mi to vydrží. Plus to, co, o co já jsem třeba přišla tím přechodem na paleo, což bylo moje oblíbené pečení a pečení sladkostí, tak mě to jako donutilo k větší kreativitě a naučila jsem se péct a vymyslet si spoustu receptů, které jako budou v takových těch povolených surovin. Jasně, že nechceme se tím stravovat každý den, nechceme jako do sebe ládovat snídaní banánovou bábovku, jenom protože je jako dobrá. Ale začala jsem vlastně péct pro kavárnu, která je přidružená k naší tělocvičně a je to hrozně fajn, když jako můžete těm holkám jako nabídnout něco sladkého, co jakoby, po čem se nemusí cítit jako špatně, že dělá něco špatného. Takže i v tomhle tom jako směru mě to hrozně baví, je to fajn a každý mu to doporučila. Samozřejmě jsem jako narazila na to, že jako každý řekne, no jo, ale jako to přece se nejde z toho chleba, jako, tak co si dáš tý paštice? Prostě paštice druhou paštiku. Tohle je problém, no. Ale jak říkám, strašně jako záleží na tom okolí, na tom, jako, co vás jako drží a jako, pokud jenom to trochu jde a jde s vámi do toho, jako, to nemusí to být partner, ale když prostě do toho s vámi jde jako kamarád, kamarádka, tak to je vždycky jako o 100% jednodušší, je to jako fajn. Takže to je tak jako ve zkratce. Já jsem to hodně projela, já strašně drmolím. Ale když jste někdo nějaké otázky, tak si určitě ptejte, jinak jako mě můžu doporučit. Jím maso, ale jak maso? Já jsem, možná mohla říct, že jsem jako z rodiny kuchařů, řezníků. Takže u nás se vždycky jedlo maso. Musím říct, že třeba jakoby naše rodina, jsem nikdy neměla jako návyky špatný v tom směru, že bych jako jedla fast food nebo jako věci, já nevím, z konzervy z pytlíku. U nás se vždycky poctivě vařilo, ale jako český jídla, takže svíčková, knedlíky, prostě hodně brambor a tak. A takže jakoby maso jsem jedla nějakým způsobem každý den a třeba i dvakrát k obědu, večeři. A přijde mi, že teďka jim mnohem méně masa, než jsem jedla dřív. Nahradila jsem to hodně zeleninou, kterou jsem dřív jako fakt moc nemusela. Ale jako zmenšilo se to. A teď jako jsem dost pyšná na to, že se snažím všechno to maso nakupovat jako přes kamarádku, která má jako farmu a tak od ní beru jako velký balíčky toho vepřového a nějakého hovězího a kuřecí už moc nejím a když občas tak jako ryby. Ale že si snažím jako hlídat si i tu kvalitu, když vím, že to je jako těžký a že mě hodně pomáhá to, že jak prostě v kavárně, tak se najím tam a vím, že tam jsou věci prostě z dobrých zdrojů, takže jako si to můžu být jistá. Ale v podstatě vlastně méně masa, než jsem jedla jako kdykoliv předtím. Spíš si jako hlídám kvalitu. No. Což jsem chtěla říct, že jako mě hrozně osvobodilo paleo v tom, jako že nemusíte jíst jako pestře, v tom smyslu, že byste museli každý den jako jiný jídlo. Jako vlastně jsem zjistila, že když si jako psychicky přistoupím na to, že každý den snídám jako vajíčka a každý den oběd mám prostě řepový salát s avokádem a každý den večeřím jako já nevím co, tak že to je vlastně v pořádku, že to je jako jenom můj problém, že si myslím, že jako obsáhnu dost těch složek potravy hodně různý zeleniny, ale jako dost jídla stejný točím a nevadí mi to vlastně, že jako nemusím se nikomu zodpovídat s tím, že jako ty už zase jíš prostě řepu. Moje spotřeba řepy je 2 kila na týden, takže asi tolik mi řepy. No, takže i v tomhle jako mě to baví.